K podzimním radovánkám v tomto čase patří i pouštění draků. Soutěž pro malé i velké v této disciplíně připravil Dům dětí a mládeže. Oblíbená podzimní akce Dům dětí a mládeže se i letos setkala se zájmem rodičů s dětmi, kteří se dostavili v hojném počtu. Draků bylo také dost, jenom vítr ne a ne začít foukat. Občas sice zavál vánek, takže načichral dračí ocasy, ale jinak dostávali děti draky do vzduchu jen poctivým, usilovným během. Malé děti, které ještě neuměly běhat, zastoupili tatínkové. I když se draci třepotali spíše při zemi než ve výškách, panovala na louce na Hostibejku veselá nálada. Nejlepší letci získali diplom, všichni pak drobné odměny v podobě sladkostí.